Dobrý den, z komentátorského hlediska se vám hlásí Cukřík a dnes si povíme něco ke hře z For Story. Tak, rozklikl jsem si tady hru For Story. A co by jsem chtěl říci? Máme tady nějaký plný píčoviny, ty vole, prostě, jo. Ale tomu se teďka nebudeme věnovat. My se budeme věnovat k tomu, co se stane mezi čtvrtkem a nedělí. Mezi čtvrtkem a nedělí je ohlášeno, že Cukřík bude prostě rupat, jakože já teda, prostě bude rupat, jo, kuši plus 19 nářků a cíle jsou opravdu vysoké, je to mezi 26 až 28 plus. Když to nevyjde, stačí si napsat na Facebook Ráďa Radík Radeček a já vám dám tak nějak to, co tam ještě bude. Prostě, když mi napíše hodně lidí, tak to prostě nějak rozdělím mezi vás. Když napíše jeden, tak to dám jenom tomu jednomu. Mně je to úplně prostě jedno, ale když to vyjde, tak aspoň budete mít to z koho buzerovat v olu, protože já jsem chtěl nějak povědomit, že se furt s někým hádám, takže pro mě za mě doufám, tam bude kačer, protože s tím je to baví vždycky se hádat. Tak, dobrý no, takže předpokládám, že budu mít 100 pokusů většího výtažku, 100 větších výtažků, 100krát elixir 200% a 100krát větší takže jak to jsem říkal, a 100krát mistrák a 30krát normální výtažek. Tak, pokud ta kuše nevyjde, tak se propadnu, vole, někam do prdele, protože to bych nepochopil. Kdyby se 100 pokusů, prostě jsem tu kuši nedal na 26 aspoň, tyhle, to by jsem se posral už normálně. Jako, tyhle, to prostě natočím a jestli to nevyjde, jo, tak prostě nerupejte, vole, pete zakletý, vole, a jenom z toho chtějí vydojit prachy svině, vole. Prostě celý slavný, ty vole, GFko tady tu, ty vole, prostě, jo. Ty vole, to jsou furt eventy, ty vole, ale čumte na ty píčoviny, jo, oni vám tady dají event, jo. Na expení, ty vole, a na to, že když zabijete nepřátele, jo, tak vám tam dají, vole, 50 bodů procent navíc, jo. Oni jakoby neprodělávají na ničem, protože oni vám dají event, jako že to máte zadarmo prostě a že si tady dostanete nějaké zkušenosti z nestvůr, ty vole, jo, že budete expit, ty vole, jo. Takže to je jakoby prostě, ty vole, úplně, vy řeknete, jo, děkujeme, ty vole, můžeme expit, jo, vole, jste fakt hodný, víte co, jo, a takhle, jo. Tak, a pak přijde tady to, ty vole, znaky se skupování v obchodě po omezenou dobu, jo. A teďka to vidíte, ty vole. Ježišmarja, mám jenom 42 whisky, tady je 47, ty vole, jo. Tady je rychlost na dálku, ty vole, jo, já mám jenom 11, ty vole, tady je 18. Pane bože, ty vole, jo. Koncentrace 21, já mám jenom 16, ty vole, to musím prostě dát nahoru. Jo, ty vole, mami, prosím tě, já bych potřeboval, ty vole, aspoň 2 nebo 4 tisíce, ty vole, jo, aby mi to prostě, abych z toho něco měl, ty vole, abych byl fakt dobrý, ty vole, jo. Ale to víš, že synáčku nebo dcerko, já ti to samozřejmě dám, pro tebe všechno, že jsi přece moje dítě, no, tak tady máš 24 tisíce, krát 10 milionů, ty vole, lidí, co to hraje, ty vole, jo, píči, ty vole, za takovýhle skurvený event, ty vole, a GFko se válí na Havaji, ty vole, celý, vole, vysmátý, vole, jo, vole, prachama si utírají zadky, ty vole, jo. Bůh ví co ještě, ty vole, jo, a vole, hlavně, že vy máte, vole, eventy, vole, na XP zadarmo, ty vole, jo. To prostě, jako já chápu, že potřebujete mít lepší věci, jo, ty vole, ale tohle to prostě, to jsou sviňárny, kdybyste jim to nekupovali, ty vole, prostě. Já vím, že to třeba koupím, ale já to udělám prostě naposledy, ty vole, já to prostě teďka koupím, vole, s tím, že když to nevyjde, tak prostě skončím, a když to vyjde, tak už se jak do toho nic nebudu srát, protože to je zbytečný, jo. Ale ty vole, když prostě, kdybyste se na to vysrali a nikdo to nekoupil prostě přestali se jednou vylepšovat, všechno. Ty vole, tak větší výtažek stojí 20 MKček, ty vole, střední, vole, 10, jo. A ty vole, no, dobrý, no, to je v píči, tady to. No super, teďka nevím, kde jsem skončil, měl jsem telefon, takže jsem to prostě musel takhle to. No, takže kdybyste to tam prostě neposílali, vole, tak bude větší stát, vole, 20 MKček, střední 10 a normální, vole, 5, ty vole, třeba, jo.
A pak byste tam, vole, dali 2 do toho, ty vole, jo, a měli byste, ty vole, od všeho, ty vole, xkrát prostě, jo, stovky, ty vole, toho. Jo, a hra by zase, vole, měla normální, ty vole, trošku parametry, ty vole, a ne, aby ty vole chtěli za jeden větší 99 MKček, ty vole, co to je, ty vole. Oni to hrajou 12 letý, vole, děti, ty vole, 14 letý, 16 letý, 15, prostě ty vole, neplnoletý ještě, jo. A vole, to je hra, ty vole, kde musíš poslat prachy, to jsou prostě úplný nesmysly, co oni si mohli vymyslet, ty vole. Tak ať tam, vole, dali, vole, zákaz vstupu, vole, pod 18, protože, vole, si nevyděláváš, a je to ne, ty vole, jo. No, to by bylo k tomuhle prostě, ty vole, to prostě nemá chybu tady to, ty vole. Co tady ještě, ty vole, co tady je tak nějak projedu, jenom co to tady ještě napsali za sračky a nabízej tady, ty vole, jo, ty jejich údržby, ty vole. To jo, vole, udržoval, aby vydělávali miliony, ty vole. Bych taky udržoval, vole. No, vole, letní eventy, ty vole. Shit, ty vole. Staneš, ty vole, 25% navíc, ty vole. Nejlepší je, když ti dají, ty vole, event na MKčka, ty vole, jo. Teďka to tam všichni pošlou, ty vole. Oni, vole, řeknou, no tak jsme tam naklikali o 100 MKček víc, vole, a máme, vole, o 2 mega víc, vole. No, jenom protože tam změnil čísílko, ty vole, něco vám tam připsali na účet, ty vole. No, dobrý. No, takže prostě ve čtvrtek nebo v neděli tak nějak mezi tím, ty vole, se přihlásíme a tohle bude jen taková informačka k tomu, co se bude dít a doufám, že to tam vyjde, když to vyjde. Ty vole, nevím, prostě bůřvát, ty vole, jo, pořád to tady rozmydlím bez rande, takže zatím se mějte a užívejte si prázdniny, kdo může teda a kdo nemůže, tak si to užijte v práci a zatím čusky, busky.